Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá? Dvakrát v roce na Vánoce Alzák dárky roznese, včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč si kdo říci nedá a nákupy odkládá, když pak dárky nakoupit ti vůbec nezvládá?